Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme díl ze série Euro Truck Simulator 2, je to již pátý díl. Jsme tady v Benátkách, kde jsme v minulém díle skončili. A dneska budeme pokračovat dále. Takže my se podíváme na zakázky, jaký tady máme dostupný. Tak, Janov, jasně. Řím, tyjo, to bychom si mohli dát 542 km. Tohle je nahoru, do Janova nechci, já chci tady Florencie. To je zajímavý, rypadlo, 20 tun, tady povezem, aha, tak tady máme 28 dokonce. Tak to je jako docela těžký náklad, no. Ale zase za hodně asi ho vemem, protože jako to je 275 tisíc a to nám fakt pomůže. Takže dneska to asi bude trošku delší díl, nebo delší. Já jsem se pak rozhodl, že to nebudu řešit a prostě kdo se na to bude chtít podívat, tak se podívá na celý. Takže prostě točit to budu. Tak, vezmeme teda tady ten ovocný koncentrát, je to z Euro Goodies. Takže dáme si začít zakázku. Je to teda externí zakázka, takže se mě to započítá do toho World of Trucks, takže super. Tak počkáme, až se nám to načte. OK, tak můžeme vyrazit. Dobrý, to máme tady za rohem. Ten obchod, a tak. Tak, nastartujeme si. Paráda. Já si teda ještě, no, to si ještě tak nastavím potom, aby se mě samovolně tady neobjevoval ten, tady to menu. To vím, že to tam jde nějak nastavit. A to pořeším, když tak potom. I když ono je zase dobrý, třeba když dostanete nějakou pokutu nebo tak, tak díky tady tomu, a já se musím zase zvyknout na to ovládání. Když dostanete třeba pokutu, tak vám to vlastně vyběhne ten, to menu a víte tak díky, kvůli čemu jste tu pokutu jako dostali. No. A valíme, valíme. Takže dneska to bude fakt delší. Uvidíme, ale hlavně teda máme docela těžký ten náklad. No. 28 tun. To už jako bude asi docela poznat na tom kamionu. Tak tam jsem nemusel vletět tak rychle. A je to jako menší cisterna. Ale to vůbec nevadí. Aspoň se nám s tím bude líp manévrovat všude, i když ono na těch dálnicích je úplně jedno, jestli jak jste dlouzí. A tady jsem trošku nakřivo, takže si budu muset trošku popojet ještě doleva, OK. Trošku to ještě nakřivo bylo, ale dobrý. Tak. Připojíme, připojeno a můžeme teda vyrazit. Ještě se podíváme teda na soupravu zvenku. Krásný návěs. Jo, zase takový něco jiného než klasický nějaký chlaďáky nebo prostě plachtový návěsy, takže už to není jenom krabice. Tak, my se tady dáme doleva. Ještě na druhé straně, taky nikdo. Takže 28 tun ovocného koncentrátu, jasný. No, to bude dneska pěkná jízda. A jedeme teda do Říma, že jo, jasně. Jedeme až do Říma. No to je super, protože dneska postoupíme fakt hodně. A já teda musím říct, že se už aj těším, až někdy za x dílů dojedeme třeba do toho Turecka. Protože tam jsem si vzpomněl na ty hraniční přechody, jak jsou úplně superbě udělaný a váha, různý kontroly a tak dále, takže
To je fakt jako super, na to se hodně těším. Ale to bude ještě za dlouho. Než to celý objedeme, tak jak jsem říkal, jako třeba se trošku odchýlíme od naší trasy, ale já se budu snažit to projet tak, jak jsem říkal, no. Na oranžovou, no, dobrý. A jízda na červenou. Jasně, no. Takže minus 4000 tam bylo, myslím. Tyjo, tady je TGV? To bude asi TGV, no. Hustý. Do Benátek jezdí TGV? Asi jo. My se tady musíme zařadit do levýho pruhu. Škoda, že nemáme ten retarder teda. Sakryš, to bychom si mohli někdy vylepšit tu převodovku, ale ono to myslím taky není úplně nejlevnější. Upgrade na tu převodovku s tím retardérem, takže to pak můžeme podívat, třeba až dojedeme do toho Říma, tak se podíváme. Protože on ten retardér je někdy fakt jako, mě se s ním brzdí fakt jako pohodlně, no. A dneska to vypadá, že budeme muset tady tankovat, no. Protože máme sice ještě, no máme něco nad půlkou, máme tak 2/3 nádrže. Ale myslím si, že to vyjde dneska nějak na to tankování. Zachování můžeme podívat. No, tak máme na 900 km. Jestli je to teda dobře, já se takhle podívám. 1900 km? Se mně nezdá. No tak... zajímavé. Tak my tady projedeme... projedeme teda tím telepásem zase. Je 30, závora by nám neměla spadnout. A už padala, ale dobrý. Já se teda ještě v rychlosti jenom podívám, kudy pojedeme. To samozřejmě budou jenom dálnice, jo. To tak vypadá. No, ono to tak nevypadá, ono to tak je, jo. Jsem přemýšlel, že bychom se někde jako uhli z té dálnice, abychom si projeli třeba venkov jako tady, no. By to bylo třeba pěkný si to projet, jo. Možná si tady můžeme dát jako okliku. To by asi nebylo úplně špatný. 565, jasně, takhle nám to doba jízdy, ale tak je to o 60 km delší, ale aspoň se trošku projedem, co? Já si myslím, že by to mohlo být fajn, že tady trošku odbočíme, tady se napojíme na nějaký okresky a tady u Terní zase najedeme na dálnici. A to už bude kousíček do Říma. Jo, tak takhle to určitě uděláme, protože aspoň to nebude jenom furt dálnice, dálnice. Tak super. Tyjo, ten kamion teda musím říct, že máme docela problém s tím výkonem, no. Fakt jsem vzal teda masakr, no. Těžký náklad. Ale snad si s tím trochu poradíme. Budu na to muset víc šlapat, no. Snad to nebude problém na těch okreskách. No a tady by se mě třeba hodil ten retarder, no. Protože tady šlapat na tu brzdu je takový... tak jako normální, že jo, ale... ten retarder by se tady fakt hodil. No aby jsme to vždycky rozjeli, tak na tom budeme muset fakt vždycky šlápnout, ale... ale jako jinak v pohodě, ono by to chtělo aspoň tu 500 Scaniu, no ten motor, 500 koňový. To sice není osmiválec, ale... přece jenom ty koně pořád tam jsou, no.
Tak, my si tady na té 80 dáme teda tempomat. Jak na to máme, kolik na to máme času? Za 8 hodin bychom tam měli být a máme na to 15. Ale to je 15 reálného času vlastně, pokud se nemýlím. Že vlastně za 15 hodin reálného času, tím, že to je externí zakázka, tak za 15 hodin reálného času to už vlastně expiruje, no, ta zakázka, takže vy sice ju pořád můžete dojet, ale už dostanete zase nějaký trestný body a i vám to odebere nějaký peníze za tu zakázku, no. Jako 15 hodinový video fakt dělat nebudem, takže to určitě stihnem. Je to fakt taková pohodička, no. Tady všude ty italský benzínky a tak dále, to je fakt super. A tady bych mu měl udělat místo. Nechci brzdit. Doufám, že tady. Jo, v pohodě. Ježíš, zase blikám. Musím říct, že u toho předjíždění to je jako super, že máme kratší návěs, protože přece jenom nemám úplně to vychytaný, nemám to úplně v oku, když se takhle podívám do toho pravého zrcátka a chci se zase zařadit do toho pravého pruhu zpátky po tom předjíždění, tak takhle mám jakoby větší přehled, no. A vím, že už jsem prostě daleko před tím kamionem, který předjíždím, takže super. Vpravo je Bologna. Takže do Lamborghini dneska asi nedojedem. Ale ono tam myslím fakt není. Ale je to škoda, protože vím, že v Česku, tady na té mapě v Česku, tak tam je vlastně škodovka. Tam můžete aj vzít náklad, jmenuje se to tam samozřejmě teda Scout Cars, ale no, není to škoda, ale je to Scout. Jak tady to přesně takhle je, tady jsme jeli a oni jsou tady takhle napravo ty mýtný brány, protože tam jedete už směrem do toho města, jedete pryč z dálnice a ti, co takhle pokračují pořád po dálnici, tak jedou tady tím prostředním pásem. Fakt takhle to je, my jsme tady, říkám, před 3/4 rokem jsme tady jeli a to je prostě super, jak to fakt se shoduje s tou realitou, to je paráda. Tady máme teda 50, takže pomaličku ten nás teda brzdí na ještě víc. Ale nebudu se na něho úplně lepit. Tak tady budeme muset přidat. Jako po tom, co jsem hodiny najezdil prostě s těma nejlepšíma kamionama v ETSku, jo, to znamená samý motory 730, po případě pak 770, která je vrchol nabídky Scania teďka momentálně, tak to člověk vlastně nemá vůbec žádný problém s žádným návěsem, jo. 30 tun je pro ty 770 úplně nic. Ale pak, když člověk jako usedne do takového slabšího tahače, tak... A, Lambo Huracán. Pěkně, no pěkně se lepí na to Clio. Jo, pěkný. No, abych to dopověděl, tak je to docela... Je to skok, no, takovej. Fakt teda musím říct. Na ty slabší tahače. Jinak to se mně taky líbí, že... To si myslím, že přišlo s tou... Itálii, tak tady vlastně udělali nějaký nový AI auta, jo, nějaký nový AIčka a právě ten Huracán, tak Lamborghini Huracán, tak ten je právě v rámci tady té Itálie. On tady, můžete ho potkat i jinde v Evropě, ale já jsem ho fakt nejvíc potkal asi v té Itálii vždycky. Ale i tak
je dobrý, že oni nastavili, jako, jak to mám říct, že jaký ty ajíčka jsou třeba raritní, jo? Takže třeba to, toho hurakána úplně zas tak často nepotkáváte. Jo? Fakt ho potkáváte málo kdy. Víte, že my už jsme natočili, teďka točíme pátý díl a potkali jsme ho asi poprvé, nebo možná jednou jsme ho viděli na silnici. Je taky možný, že jsem si ho někdy nevšiml, jo? Ale myslím si, že toho bych si všiml, takže... Takže je super, že ty auta jsou aj jako raritní, jo. Jak z těch supersportů nevím, jestli ještě nějaký tady je, upřímně. Já mám pocit, že jenom ten Huracán, pak jsou tady Mustangy, jak Cabrio, tak coupé verze. A jinak mě ani nenapadá, že by tady bylo nějaký jako víc special tady to ajíčkový auto. Jinak vyšla beta verze 1.47, verze 1.47. Přidává tam teda plno zajímavých novinek do ETSek. Jo, je to například adaptivní tempomat. To znamená, že si ho můžete nastavit, že vám udržuje určitou vzdálenost od auta před vámi, což je úplně super, jako jo. To na ty dálnice je úplně výborný. To potom jako hodně lidi to užili a myslím si, že byly i nějaký pokusy ohledně modování na ten adaptivní tempomat, ale nikdy k tomu nedošlo a teďka už je oficiálně vlastně ve hře. A pak s tím adaptivním tempomatem souvisí i nouzový brzdění, takže kamion by měl, nevím jestli v jakýkoliv rychlosti, to si nemyslím, ale třeba v 50 jsem tam viděl video, že ten kamion zabrzdil za autem vlastně ve městě, který stálo na semaforu, takže nouzový brzdění, adaptivní tempomat, no, to jsou věci, které se přidaly do ETSK. Pak je tam hodně vylepšení celkového výkonu hry, takže oproti tady téhle aktuální 1.46 tam je nárůst v počtu FPS, což je samozřejmě super. Ona i teďka ta hra jede jako hodně dobře, jo. A takhle to bude ještě lepší, takže mě paráda. Na to, jak ta hra vypadá, za mě úplně senzačně, tak je to jako super, že to jede. A tam byl jako docela dost velký nárůst do výkonu, co jsem se díval na srovnávací videa z verzí 1.46 a 1.47, tak v nějakých úsecích, oni to hlavně prezentují, že v dešti a v noci, kdy vám svítí na cestu hodně světel, a v dešti naopak samozřejmě jsou všude odlesky, vy máte vlastně na skle nějak chovající se ten dešť, který je taky náročnější na FPS, tak tam bylo srovnávací video a tam byl rozdíl třeba 30 FPS, což je jako velký rozdíl. Jo. Takže jsem na to zvědavý. Jinak předělali nějaký další města v Německu. Viděl jsem snad Norimberg a ještě nějaký, ale ten Norimberg si pamatuju. Ale myslím si, že tam ukazovali nějaký 3 nebo 4 města předělaný, což je super. No a nějaký návěs pro převoz živých zvířat tam je novej, že ho můžete vlastnit. Mám pocit, že je nějaká cisterna nová, takže plno zajímavých novinek, no. Jak jsem říkal, tak je to teda beta verze, veřejná beta verze, ale já jsem na něj neupgradoval zatím, protože vám tady vlastně potom zmizí, když jste v tom beta testování. I když je to veřejný beta testování, tak vám zmizí všechny online funkce z toho ETSka, takže mám pocit, ale to si teda nejsou jistý, ale mám pocit, že vám zmizí i ten konvoj multiplayer a hlavně co, tak vám zmizí ta provázanost s World of Trucks serverem, jo, takže my bychom nemohli vzít ty externí zakázky, což jsou daleko líp placený, no. Takže já na tu 1.47 upgradeuju,
až bude veřejně dostupná jako oficiální update. Ono stejně tam určitě bude ještě nějaký, budou nějaký chyby, takže se to bude dolaďovat a aby to bylo perfektní. Ale jako novinky fakt zajímavý, třeba ten adaptivní tempomat, tak na ten se jako mega těším, no. To je hodně významná novinka podle mě. Tak a vidím, že my si jíždíme, já se podívám, jestli už... Jo, super, no my už najíždíme na ten... Na tu okresku, no tak to je paráda. Tak to je paráda, na to se úplně těším. Protože jako jak můžete vidět to okolí, já to furt zmiňuju, ale ten Euro Truck Simulator vypadá úplně pěkně. To je taky důvod, proč bych chtěl natáčet American Truck Simulator, protože ta Amerika tam taky vypadá úplně úžasně, jako jo. Takže pokud byste samozřejmě chtěli nějaký videa z American Truck Simulatoru, tak napište do komentářů. Já teda bych musel vymyslet, jak to udělat, protože samozřejmě dělat dvě série, jednu z ATSka, druhou z ETSka, tak to je tak, že by toho možná bylo až moc, těch videí s těma kamionama. Jsem aj jednou přemýšlel, že bych to spojil, to znamená, že bych udělal nějakou společnou sérii a třeba by nějakou dobu byl Euro Truck Simulator, pak American Truck Simulator, nějakou dobu zase a všechno by to bylo pod jednou sérií. Nevím, jak by se ta série jmenovala. Jestli třeba... Já nevím, to bych potom musel vymyslet nějaký název, ale nějaký společný název by to mělo a prostě pár dílů bychom jeli v Evropě, pár dílů v Americe. To ještě nejsem rozhodlej, takže... Ale American Truck Simulator mám právě taky koupený. Mám tam taky skoro všechny mapové DLCčka, takže kdybyste chtěli videa i z toho amerického světa, tak to napište, no a uvidíme, co se s tím bude dát dělat. Tak a my už jedeme po úplně krásných okreskách. Tady to já zpomalím. Jinak tam jsem viděl na mapě, že my jsme měli projíždět i nějaký serpentíny, takže na to jsem taky zvědavý. To je to prostě úplně úžasný. Vím, že ty okresky právě mě chyběly v jedničkovým Euro Truck Simulatoru. Tam byly de facto jenom dálnice. Pár okresek se tam našlo, ale ty okresky tam byly spíš jenom proto, že někde mimo město byly nějaký třeba lomy, jo, nějaký prostě místa, kde můžete vyzvednout náklad, nebo Euro Goodies, jo, tam bylo, ne Euro Goodies, ta jiná firma na té farmě, takže tu logicky museli dát trošku mimo město, takže k ní vedla nějaká okreska, ale takový okresky, že byste se prostě tam projížděli, tak tam vůbec nebyly, no. Jo a tady bude úplně úžasný přejezd, pokud si to pamatuju. Dobře, tady už jsem totiž asi jednou jel. A tady to vypadá moc pěkně. Jo jo, to je to ono. Tady jedeme nad nějakou řekou. Tady je prostě takový úplně krásný přejezd. Celý je to tady fakt pěkný. Ty brďo. To člověk se pak nestačí ani dívat kolem sebe na ty různý detaily, jo. To je fakt jako paráda úplně.
No, ale taky parádní je, že se za náma tvoří docela velká kolona. Ale teď mám třeba plyn na podlaze a i když jedeme trošku z kopce, tak ten na rychlost moc nenabíhá, no. A máme tady hodně i prudčích zatáček, takže to nebudu vůbec přehánět. Jsme dojeli do nějaké vesnice. Toto snad byl, to byl asi radar. To oranžový. Pěkně, no. Co, je to radar nebo ne? Já nevím, ale... Jako vypadá to tak. To je úplně úžasný. Ten svět je prostě úplně krásný v tom ETS-ku. Tady přichází nějaká prudší zatáčka. Tady nad náma pořád vede ta železniční trať. Tam vidím nějaký tunel, takže... Taky pěkný. A tady ještě nějaký most. Přes nějaký údolí. Pěkný. Počkat trošku. Trošku zpomalit. Tady je taková docela prudká vracečka. A všechny auta za náma zmizely, takže asi tam odbočovali v té vesnici. Tak aspoň teď nikoho nezdržujeme a můžeme si valit vlastním tempem. Vlastně tyjo, kam se SCS software posunuli. To je úplně drsný. Když si pamatuju ty začátky Euro Truck Simulatoru dvojky, první verzi. To vypadalo, nechci to úplně říkat, ale byla to spíš taková hezčí, graficky hezčí verze Euro Truck Simulator 1. Jo. Člověk měl pořád z toho pocit, že to je všechno takový jednotvárný. Jo. Brno a Berlín jste od sebe rozeznali. Sice v pozadí tam byly nějaký významný budovy třeba toho určitého města, ale Brno a Berlín jste třeba od sebe poznali jenom díky tomu, že Berlín byl jako větší, jo. Ale prostě teďka ty města prostě fakt mají, každý město tady má prostě nějaký svůj určitý vzhled, jo. Vypadá to tam úplně jinak. Ty Benátky taky vypadaly úplně jinak, než třeba bude vypadat ten Řím, jo. Ten Řím taky bude prostě úplně jiný než fakt ty Benátky. Prostě paráda. No a to si takhle v hezkým počasí tady jezdíte prostě tím venkovém. Úplně super. Jak už máme jenom polovinu nádrže, ale mělo by nám to teda vystačit do konce, protože když jsem se díval na tu mapu, tak nám zbývalo nějakých 280 km. Teďka už máme jenom 150 km do cíle, to jsme za chvilku tam, takže... Takže super. Tam nám jde vlak. Ty brďo. Fakt není to nádhera. Je úplně úžasný. To asi řeknu ještě hodněkrát ze všechny ty díly. Co pojedeme v Itálii.
I ta Francie je fakt jako skvělá. Umbria. Tady vidím, že je nějaký odpočinkový místo. Vidím aspoň na té navigaci. To dřív taky nebylo. Tady teď můžete zastavit na těch vyznačených místech pro parkování. Vidíte, že tady není žádná benzinka nebo něco podobného. Tady člověk může zastavit a prostě Ukrajinice hezky jít spát, jo. Což dřív jste mohli vlastně, dá se říct, jenom na těch opravdu vyznačených místech, k tomu určených, to znamená nějaká benzinka nebo nějaký hotel ve městech, jo, nebo nějaký odpočinkový jako místa vyloženě, ale takhle Ukrajinice to vždycky přišlo až s těma DLCčkama, takže super. Tak my už si asi rožnem pomalu světla, protože už se stmívá. A už jsme v tom Terni, takže za chvilku bychom se měli zpátky napojit na dálnici. Tady na kruhovém objezdu, ne ještě ne, na kruháču říkám. Tak na kruháču. Tady první sjezd. No a vzhůru do Říma. Tak tady máme mítnou bránu. Tak telepás máme tady vpravo. Takže 30. Paráda. Co ty, pustíš mě? Vypadá to, že jo. Tak, zařadíme se hezky na Řím. A jedeme. Takže už to máme cca, si myslím, tak 100 km. Se furt nechci dívat, ale no, 93 km. To jsme prostě za chviličku tam. No a dojedeme krásně u západu slunce, takže úplně paráda, nepojedeme v noci. Příští díl, tak a tady se stala nehoda. Hustý. V levém pruhu, to je blbý, no. V příštím díle asi ale se vyspíme na začátku, protože aby jsme přečkali tu noc, no. Musím říct, že ježdění v noci bohužel není ani na to video nějaký úplně super, no. Když uvidíme, jak to všechno vyjde. Tak, ale my chceme jít na telepás, takže já budu muset ještě tady, chceme kartou, takže tady telepás. ₽171, tak my jsme teď jeli kousíček, to je pravda. Ani jsem se nedíval, kolik jsem platil na tom sjezdu z dálnice, když jsme jeli na těch okreskách, tyjo, no. To je škoda.
tady se musíme zařadit do těch dvou levých pruhů. Dobrý achievement. Mnoho cest vede do Říma. Tady máme právě vedle sebe Mustanga. A toho jsme viděli už několikrát za celou cestu. To je pravda. No ale slunko nám teda zapadá hodně, hodně rychle, no, takže... Dojedeme akorát. Doufám, že do Říma nebude zase nějaká uzavírka silnice, to by bylo fakt super. Ale tady je těch nájezdů do toho Říma víc, jak vidím, takže tady by to asi takový problém nebyl. Jedeme. Jasně, do Říma, ne, vole, na to. Nevím, co tam ani bylo za města. Ale jdem do centra Říma. Ale to bude asi větší město, tyjo. Je, to jsem nechtěl. No, a i na té mapě to vypadá, že to je větší, jo, tady. Doufám, že nic nejede. A tady mají třeba, si můžete všimnout v těch odlescích na volantu, tak mají zase jiný barvy. Takovou, mají takový bělejší ty pouliční lampy, takže to je taky třeba změna, jo, to taky jinde nebývá, to třeba nebylo v těch Benátkách, když v Benátkách jsme dojeli za světla, kde jsme to vyjížděli. Ten Štýrský Hradec, mám takový pocit, že jsme vyjížděli, ne? Nebo Klagenfurt, jedno z toho. Tak tam třeba takový bílý pouliční lampy nebyly. A tohle byly právě ty věci, co v Euro Truck Simulatoru jedničce a na začátku v prvních verzích té dvojky, tak působily prostě tak... To působilo právě díky tady těmhle věcem tak jako jednotvárnic, no. Tady máme takový zajímavý kruháč. A jsme v Římě. Takže úspěšně jsme dojeli. My máme poměrně velkou benzinku, tyjo. Tady mají. To je hustý. Tady nějaký předměstí, vidím tady nějaký bytovky. Tak, my se budeme držet asi v tom levém pruhu, protože jedeme až třetím sjezdem. Tady jdeme do industriální zóny. OK. Tak a tohle je asi, jo, tady už máme naši konečnou stanici. Tak
pomaličku přes ten retarder. A vidím, že tam vlevo máme místo vykládky. My si k tomu asi nějak takhle, jsem možná zatočil trošku pozdějc, ale my si k tomu takhle najedem, když tady máme to místo, nenabořit ten návěs vedle nás. Nevím, jestli si takhle kamionáci ve skutečnosti najíždí, nebo jestli to couvají na kolmo, ale mně teda přijde jednodušší si takhle hezky nadjet, když je tady právě to místo. Tak ale srovnat to trošku bychom mohli. Tak super zelený. Tak zabrzdíme. Tak takhle vypnem. No, takže jsme na místě. Vyložíme teda, odpřáhneme návěs. Podíváme se, jaký máme postup. No super, žádný minusový body, nikde jsme neměli nehodu. A už jsme teda úroveň 4, my si dáme asi teda náklad o vysoké hodnotě ještě. Si budeme vylepšovat, pak bychom nějaký ty ADRka ještě tam mohli, za to jsou taky docela dost velký peníze. No a my se teďka podíváme do mapy, jak jsme tady na tom. Tady vidím, že je zase nějaký to středisko, nějaký zase parkoviště, takže my si zajedeme zase stejně jako minulý díl na to parkoviště. Tak. Je, toto krásně zrychluje bez toho návisu. Tak já doufám, tam teda nic nevidím, ale doufám, že tam nic nejede. Ještě si takhle radši nadjedu, dobrý. Můžeme to valit, a sorry. Jasně no. Tady by to celkově mohlo vypadat trošku jinak, protože tam to parkoviště, kde jsme stavěli vlastně minulý díl, tak bylo takový to klasický, který je v těch defaultních mapách, ten hotel. Ale tady to vypadá vyloženě na nějakou parkovací plochu, no. Paráda úplně. To vypadá dobře, no. Tak my to tady dáme asi úplně takhle vpravo. Sice jsme bez návěsu, ale to nevadí. Aha, už asi trošku jsem moc. Tak zpátky, OK. Tak, my si to zabrzdíme. A my se asi ještě teda prospíme. I když já nevím, kolik, jak tady dlouho trvá ten spánek, ale uvidíme. Protože, no super, máme 5:30 ráno. Takže budeme další díl výjíždět krásně, krásně brzo. Tak jo, tak to by bylo teda pro dnešní video všechno. Já vám moc děkuju, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, dejte samozřejmě like. A pro další videa z Eurotech Simulatoru, aby vám nic neuniklo, tak dejte odběr. Tak jo, takže já se s vámi loučím a u dalšího videa zase někdy. Tak se mějte, čau.